Posloucháte Total Film Podcast. Total Week je pravidelné týdenní shrnutí a komentář novinek ze světa filmu a televize, které by vám neměly uniknout. Připravuje Martin Mažáry. Tom Holland vychvaluje scénář čtvrtého Spideyho a vzhledem k tomu, že zároveň oslavil 2 roky střízlivosti a angažmá u Christophera Nolana, budeme se mu snažit věřit. Terrifier si mezitím prosekal cestu i do českých kin, Luca Guadagnino chystá remake amerického Psycha a Meta s Blumhousem klestí cestu umělé inteligence do vašich televizí i kinosálů. Mrkneme i na to, jaký film konečně sesadil vlny z tržebního trůnu a doporučíme si irský filmový banger, který si dokonce zasloužil srovnávání hned s několika kultovkami. You know from films such as Uncharted, Cherry, and of course is Peter Parker, aka Spider-Man, in the Avengers franchise. His new non-alcoholic beer, Biro, is available now at birobrewing.com. Please welcome back to the show one of our favorites, Tom Holland, everybody! Okolo Toma Hollanda bylo v uplynulých dnech dost živo. Oslavu 2 let od rozhodnutí skoncovat s údajně dost častým pochlastáváním oslavil vydáním vlastní značky stylového nealkopiva Bero a veřejně si i dost pochvaluje čerstvý scénář ke 4. Spider-Manovi. Nad koncepcí pouličního dobrodružství s Daredevilem sice údajně zvítězila další soňácká mnohovesmírná taškařice, kterou studio prosazovalo ve snaze konečně hrdinu propojit s aktuální trojkou Venoma a jeho záporákem Nulem, herec je ale prý z výsledného konceptu nakonec nadšený. I really feel like we've cracked it. And I could not be more excited. Údajně má jít o něco svěžího, nového a natáčet se začne v létě příštího roku. Doufejme, že byl u tohohle komentáře fakt střízlivý a že nejde o PR-kové řečičky, protože jestli jste Poslední tanec už viděli a není vám 10, musíte být z tohohle potenciálního propojení docela zákonitě nervózní. Kromě návratu do pavoučího pyžama se ale Holland může těšit i na hlavní roli v novince Christophera Nolana. Herci táhne na 30 a ze stínu Spider-Mana se nikdy úplně nevymanil, takže objevit se po boku Matta Damona ve filmu asi nejspolehlivějšího režijního hitmakera současnosti je rozhodně velká věc. Podle čerstvých drbů by mělo jít o hororově laděný, upírský příběh zasazený do 20. let minulého století. Vzhledem k podstatně totožnému námětu nedávno představených hříšníků Ryana Coglera se nám to ale moc nezdá a brali bychom tuhle šuškandu s velkou rezervou. Je to absurdní, ale jak jsme rozebírali už minulý týden v našem shrnutí tržeb, ze souboje klaunů vyšel překvapivý vítěz, když démonický Art roznesl na kopitech samotného Jokera. What goes through your brain when he's close enough to you? You feel his breath. Trojka B-čkové série Terrifier má v Americe pověst divácké zkoušky ohněm, na které i ostřílení hororoví fandové zvrací, omdlévají a odchází ze sálu. Ve snaze dostat se na tenhle nekompromisně nepřístupný biják dokonce za oceánem omladina boostla výsledky animovaného rozumu v divočině, aby mohla ze sálu hrající tuhle kouzelnou pohádku přebíhat na brutální uchylárnu plnou lidí rozřezaných na kousky. Šuškanda okolo filmu je tak obrovská, že studio za marketing neutratilo skoro ani dolar. Stačilo poslat herce v artově make-upu, děsit lidi do obchoďáků a virální šíření videí po sociálních sítích se postaralo o to, že film s cenovkou $2 milionů už jich celosvětově vydělal o 40 víc. Každý trh se s extrémním násilím filmu vypořádává po svém a nejedno oko otrlých českých fandů nezůstalo suché, když se Terrifier 3 v tichosti vypařil z distribučního plánu tuzemských premiér. Na Redditu se dokonce objevila anglicky psaná úvaha, že se společnost Vertical Entertainment nebývale explicitního násilí filmu zalekla. Tyhle spekulace už jsou ale nyní v podstatě zbytečné. Po hororu totiž kvapně skočilo menší Vertigo International, která se po 2 dílech krvavého medvídka Pooh evidentně na podobné delikatesy hodlá specializovat. Dočkáte se 28. listopadu, akorát včas, abyste se s vánočně laděným snímkem stihli naladit na advent. How can you be sure it was really him? I could feel it. Who is this Santa? He's scaring my kid. Yeah, he's scaring me too. Hey, Santa's handing out presents! Yeah!
Režisér Luca Guadagnino se zapsal dojemnou romancí Dej mi své jméno, letos zabudoval sexy a dynamickými rivaly, na festivalu v Benátkách vzbudil rozruch dramatem Queer s Danielem Craigem a pauzu od natáčení si evidentně dávat nepotřebuje. Údajně totiž rozjel práce na remakeu kultovky Americké psycho, jejíž antihrdina, postupně magořící bankéř z Wall Street Patrick Bates v podání Christiana Bale'a, je i 24 let od premiéry hvězdou nejrůznějších mímů a klipů. Why isn't it possible? It's just not. Why not, you stupid bastard? Nová verze filmu se má atmosférou přiblížit krvavému původnímu románu, který vyšel v 90. letech. Sicilský rodák je žánrově dost fluidní filmař, vůbec tedy nemáme strach, že by si s látkou neporadil. Před pár měsíci Hollywood ochromili protesty filmařů, mimo jiné proti tomu, aby do jejich profesí producenti ve snaze ušetřit, tahali obsah generovaný umělou inteligencí. Stávka nestávka, Meta Marka Zuckerberga si plácla s převážně horory produkující společností Blumhouse, aby společně hledali cesty, jak AI do tvůrčích procesů zapojit. Údajně čistě ve snaze vést otevřený dialog o možnostech, které zítřek a jejich nový nástroj MovieGen může kinematografii přinést. Filmařům má přitom pomáhat, ne je nahradit. Obě společnosti spolu při té příležitosti vydali krátký film I Hate AI, v překladu tedy Nesnáším umělou inteligenci. Režisér Anish Chaganty se v něm pomocí generovaných obrazů zamýšlí právě nad možnými přínosy a způsoby tvůrčího snění, kterému algoritmy mohou přinášet. I Hate AI. From everything that I have been told, AI is going to hurt my industry. How could I possibly tell a story about why AI was good for us when all I could see from where I'm standing was bad? Tak uvidíme. Za nás je ale nepostradatelnou součástí umění duše a jestli jste se někdy probírali záplavou uměle vygenerované hudby na Spotify, asi tušíte, o čem je řeč. Jednou větou. Loňský film Petra Slavíka Tancuj Matildo vyhrál hlavní cenu na mezinárodním filmovém festivalu Santa Fe v Novém Mexiku, kde porazil konkurenci skoro 30 filmů a dokumentů, všech z Ameriky. Premiéra nového Blade'a s Mahershalou Alim byla opět posunuta někam do roku 2026 a vzhledem k tomu, že film se zmítá v produkčním pekle už 5 let, v něj pomalu přestáváme doufat. Dvojku Gladiátora v Americe viděli první diváci a nešetří nadšením, chválí se akce, herecké výkony i epické měřítko filmu. Tak doufejme, že si po posledním souboji a Napoleonovi Ridley Scott na svůj film zvládne i vydělat. Jednička Johna Wicka slaví 10 let od premiéry, při té příležitosti se vrací do kin a miláček internetu Keanu Reeves o tom s láskou a gustem mluví, kde může. Jako třeba o tom, že mu původně producenti zakazovali jeho tradiční strniště a trvali na tom, že na konci filmu se jeho pejsek objeví živ a zdrav. Trailer týdne. Hi, good afternoon, ma'am. Are you interested in learning about our savior, Jesus Christ? Are you interested in learning more about the Church of Jesus Christ? Come on in. We can't come inside unless another woman is present. My wife is home. Does that count? Great. You like pie? Yeah. My wife has pie in the oven. I could tell that you are a very spiritually curious person. I will go and check on the pie. Přichází šířit slovo Boží, aniž by tušili, že nejtěžší zkouška jejich víry je teprve čeká. Až překročí práh domu šarmantního sociopata. Zazvonit na domovní zvonek a přijmout jeho pozvání dál se ukáže jako ten nejhorší nápad, i když venku hřmí aleje. Skutečné prozření totiž přichází ve chvíli, kdy se za dvěma mladými mormonkami zavřou dveře. Právě tehdy začíná smrtící hra na kočku a myš. You will witness a miracle. V mixu hororu a psychologického thrilleru Heretic od spolehlivého studia A24 a tvůrců Tichého místa si Hugh Grant střihl údajně nejděsivější roli své kariéry. V našich kinech ho uvidíme už 21. listopadu. Na co se chodilo? Money, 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 money. O krvavých penězích třetího Terrifiera už jsme tu mluvili, nejde ale o jediného vytlemeného démona, který si aktuálně může mnout ruce nad box-officeovými tabulkami. Povedený marketing Úsměvu 2, o kterém jsme psali i mluvili už tolikrát, fungoval před 2 lety a funguje i teď. Zlověstně se usmívající komparzisti na exponovaných místech různě po státech spolu se spokojenou šuškandou vydělali v sichravém předvolebním počasí v tamních kinech skoro 30 milionů dolarů a ze zbytku světa se přikutálelo podobně. Trojka bude a my na ní vyrazíme. S úsměvem.
Zajímavého oživení se dočkala i česká kina, když komediální novinka Jana Hřebejka Výjimečný stav navzdory otráveným recenzím po neskutečných 10 týdnech vyšouply vlny z prvního místa tržebního žebříčku. Situace je to zajímavá i proto, že oběma filmům je partnerem Český rozhlas a že o novince se mluví jako o projektu, který veřejnoprávní poselství Mádlovy dobovky solidně pošlapává svými problematickými humory o fake news a hoaxech. S necelými 700 tisíci diváky a pozicí 13. nejnavštěvovanějšího bijáku v historii tuzemských kin ale můžou být vlny docela v klidu. Hřebejkova novinka se pak pravděpodobně zastaví někde okolo 200 tisíc prodaných lístků. Já už na to kašlu. Já udělám bramborák. Co? Udělej. Na co se podívat? Tell me something about you. Something you've never told anyone else. I'm a rapper. Hip-hopový životopis Kneek Up je miláčkem uplynulé festivalové sezóny. Kina sice přeskočil, pustit si ho ale můžete na platformě Quiff TV. A určitě si tuhle senzaci a fakáč britským autoritám nenechte ujít. There are 80,000 native Irish speakers in Ireland. Ní fach, í chéad gan tanga, ach lá, náisiúm. Three of us have become rappers. You may know the words, but you don't understand the language. Is one of you for horse from Kjol? George Higgle Studio, I guess. What? Agus Wrench Beats. Kynilich. Well, you hear an Abbey Road, eh? Titulní irsky rapující trio, které už skoro dekádu boří tamní kluby, vyvolává skandály a bojuje za svůj národní odkaz, v tomhle přiznaně přikrášleném životopisu hraje samo sebe. A je to strašná pecka, relevantně srovnávaná s 8 mílí, Trainspottingem a dalšími kultovkami. Kneek Up funguje perfektně, vypadá i zní fantasticky a vypráví dravě i přístupně příběh o generačním traumatu a partě v jádru milých kluků, kteří se možná neprojevují zrovna kultivovaně, ale mají srdce na pravém místě. Jejich osobní trable jsou dědictvím trablí mnohem dalekosáhlejších. Přeze všechno však dokázali svůj vztek směřovat produktivním směrem, když se jim velmi svérázným způsobem podařilo pomoct irštině k rovnoprávnosti. Samozřejmě, že to je nadsazený příběh, ale síla se mu fakt upřít nedá. A to je pro tento týden všechno. Jsme rádi, že nás posloucháte. Sledujte Total Film Podcast pro další zajímavé novinky, rozhovory i speciální obsah, který jinde nenajdete. Naslyšenou příště.